Čau, tady Niklas a vítám vás u dalšího nového videa. Hodně často jsem přemýšlel, že bych začal natáčet takovou v uvozovkách sérii. Vycházelo by to asi dvakrát nebo třikrát do měsíce, záleží podle ohlasu. Bylo by to ask, otázky nebo Q&A, nebo jak chcete. Takže tady pod tady tohle video mi napište jakékoliv otázky. Vyberu asi top 10 a zodpovím v dalším videu, kde vám se tomu nějak vyjadřím, zodpovím. Může to být otázky, jak má z mého osobního života, nebo může to být z her, z elektroniky. Nechám to úplně na vás. Samozřejmě nebudu asi odpovídat úplně na nějaké primitivní hloupé otázky, ale budu se snažit vám zodpovědět úplně na cokoliv a pak v dalším videu vyberu a zodpovím vám to. Takže pokud tě tohle zajímá, tak určitě odebírej, ať o další nové video nepřijdeš. A my se uvidíme u dalšího nového videa.